Jak zachránit vztah, když se rozpadá? A má to vůbec cenu pokoušet se vztah nějakým způsobem zachraňovat a slepovat? Dnes budu odpovídat na otázku, která mi přišla od muže. Dobrý den, Deniso. Už pořádně dlouhou dobu řešíme s manželkou krizi v manželství, kde mi přijde, že se snažím s naším vztahem něco udělat jenom já. Byli jsme spolu na různých terapiích, ale zatím se nějak prostě nedaří. Přihlásili jsme se na retreat pro páry k vám v srpnu, ale moc už nevěřím na zlepšení. Přijde mi, že rozvod bude asi jediným řešením. Hlavně po poslední věci, kterou mi manželka řekla, že celý život byla zvyklá se starat jen sama o sebe a nikoho nikdy nepotřebovala pustit k sobě. Tak nějak nevím, jak dál. Poradíte? Tak, určitě něco ráda poradím. A já bych možná napřed zareagovala na to, manželka byla zvyklá celý život se starat sama o sebe a nikoho nepustit k sobě. Tohle je typický obranný mechanismus, který zaujímá mnoho z nás v různých formách. Zkrátka, když se něco v našem životě stane, co nás bolí, co nás zraní, tak máme tendenci se uzavírat a raději, než být vůči někomu otevření a na někom závislí a tím pádem zranitelní, tak se raději uzavřeme a převezmeme to všechno do svých rukou a máme věci alespoň zdánlivě víc pod kontrolou. Nicméně za to platíme daň, daň blízkosti, daň intimity, daň nějakého hlubšího propojení, daň vztahu, daň toho, že nás někdo může opravdu podržet, opravdu opečovat. Je to daň, kdy my vlastně vzdáme nějaké hlubší propojení, pokud se rozhodneme převzít nad svým životem víceméně kontrolu a nikoho k sobě moc úzce nepustit. A většinou tohle vzniká na základě zranění, ke kterým mohlo dojít v dětství, v průběhu dospívání nebo v dalším životě, ale velmi, velmi často to sahá opravdu do dětství, kde jsou kořeny těchto vzorců. A my všichni máme v životě nějaké obranné vzorce, které pak různě využíváme. Ne vždycky nám dobře slouží, ale my je můžeme i měnit. Když čtu, že manželka je zvyklá vše mít ve svých rukou, tak bychom mohli mluvit i o takzvané opačné polaritě, kdy jako obranou strategii často my ženy jdeme do takzvané maskulinní polarity, kdy chceme mít víc nad věcmi kontrolu, chceme to mít ve svých rukou, řídíme se víc tím, co si myslíme, spíš než tím, co cítíme, raději nechceme moc cítit a díváme se na svět, pozorujeme, analyzujeme a řídíme. To jsou všechno takzvané maskulinní energie nebo maskulinní struktury, návyky. A my ženy potom často saháme, když jsme v úzkých. Oproti tomu je pak femininní energie, femininní polarita, která je ten protipol, která je o odevzdání se, otevření se, to, že necháváme věci plynout, že naplno cítíme. Tady nutno říct, že jako muži i jako ženy přirozeně využíváme maskulinní i femininní energie. To není, že by jedno bylo výhrada pouze pro jedno pohlaví a naopak, ale je to otázka míry. No a když ve vztazích máme takzvanou opačnou polaritu, kdy například jako žena bych šla víc do toho vedení, řízení, strukturování, hlídání času a muž by byl naopak víc takový plynoucí, spontánní, emotivní, tak v těch opačných polaritách nám někdy může být dobře, ale někdy už nám nikdy dobře není. A to je ve chvíli, kdy se jako žena začnu cítit velmi napjatá, velmi strnulá, velmi vyčerpaná, velmi unavená. A opravdu to pak jde i do únavy toho těla, které postupně, když je toho hodně a trvá to delší dobu, tak může vést i k onemocnění. No a u mužů, když je mnoho té ženské polarity, tak se to může projevit i tak, že muž pak ztrácí nějakým způsobem chuť do života, nemá moc pro co vstávat, pro co bojovat, všechno je mu tak nějak jedno. A o to víc to nutí jeho ženu, pokud nějakou má, aby měla věci pevně v otěžích. Takže je to takový nešťastný, začarovaný cyklus. A já o tom mluvím i proto, že chci zdůraznit, že my se v současné době s touto takzvanou opačnou polaritou setkáváme velmi, velmi často. A není to jenom záležitost nějakých našich osobních nastavení, je to něco, co je velmi zakořeněné v naší současné společnosti a kultuře, kdy jsme nějakým způsobem i jako ženy hodně vedeny k tomu, abychom byli racionální, logické, strukturované, měli tah na bránku a jsme velmi podporovány v tom, abychom dobře ovládli ty takzvané maskulinní kvality a naopak svým způsobem jsou potlačené nebo zneuznané ty kvality, které se opírají o naše cítění, o naší intuici, i když to také víc a víc cílí, ale přece jenom jsme zvyklé se primárně spoléhat víc na racionalitu, logiku a tak dále, jako společnost. Jo? Teď nemyslím individuálně, ale jako společnost. A samozřejmě nás to ovlivňuje. Ovlivňuje nás to ve vztazích, kdy potom nezažíváme tolik té radosti, jako ženy, nezažíváme tolik uvolnění a měkkosti a odevzdání, po kterém přirozeně toužíme, protože je to hluboká ženská touha se odevzdat, zcela se uvolnit, zcela všechno pustit. A bývá v tomto vzorci i nenaplněná mužská přirozená potřeba být ve své síle a vést a být následován. To je to, co podporuje tu mužskou sílu. Jo? Když bychom si chtěli říct, co nás ženy vyživuje, tak je to, když z toho svého muže cítíme něco v tom smyslu, jsi nádherná, miluju tě. Jo? To je to, co vyživuje tu ženskou duši. Zatímco mužská duše není vyživená z toho, že řeknu svému muži, ty jsi tak krásný, já tě miluju. Mužská duše je vyživená z toho, kdy já jako žena muže následuji. Jo, je to takové, budu tě následovat kamkoliv. Důvěřuji ti. A tady je mi jasné, že spousta žen zježí všechny chlupy na svém těle a zbystří pozornost. A to je přesně ta chvíle, kdy mnoho žen řekne, no to ne. Já nechci následovat svého muže. Jemu se nedá věřit, na něj není spoleh například. Jo? A jsou tam různé vzorce, které můžou být hodně zakořeněné a které vlastně tím, že nám nedovolují, aby muže následovali, třeba i oprávněně. Jo? Třeba pokud jako žena si velmi schopná, co se týká financí, a tvůj muž není úplně zručný, co se týká financí, tak by byl nesmysl svěřit mu na starost finanční chod celé domácnosti, například. Jo? To není o tom, abychom slepě odevzdávali nebo dávali tu důvěru a vedení, ale oprávněně. Nicméně, když se na to podíváme, tak často můžeme zjistit jako ženy, že toho hodně držíme, i to, co bychom mohli odevzdat, i to, co bychom mohli předat. A že spolu s tím, jak předáme tu důvěru, tak muž získává svou sílu. A stejně tak, jako když muž uzná svou ženu a vnímá tu její krásu a obdivuje ji a miluje ji, tak ona se o to víc uvolní a o to víc rozkvete. Jo, že se podporujeme v té mužské a ženské polaritě. A čím víc jsme vyživeni, tím správným způsobem. A to mnoho žen a mužů dneska není, protože nám chybí inspirující vztahové vzorce. Mnoho z nás nevidělo u svých rodičů to, jak bychom si přáli žít lásku, jak bychom si přáli žít vášeň a sexualitu. A já jsem to neviděla u svých rodičů, ani u svých prarodičů, anebo třeba jenom z části, z nějakého zlomku. Ale když se podívám do naší rodové historie, tak je tam opravdu jako několik generací takových zlomených, smutných, nenaplněných vztahů. No a mě to vedlo k tomu, že už ve 20 letech jsem se teda začala zajímat o to, jak ty vztahy a sexualitu, protože na ní to také často haprovalo, jak ji dělat lépe. Takže v době, kdy mě bylo 20, tak už to byla taková doba, kdy 90. léta minulého tisíciletí, Už se dalo jezdit na různé semináře, což ještě moje maminka nemohla, babička, už vůbec ne. Tak já jsem začala jezdit na různé kurzy, začala jsem se učit o svém těle, začala jsem se učit o sexualitě, začala jsem se učit o vztazích. No a natolik mě to nadchlo, že jsem v této oblasti zůstala i jako lektorka. Čerpala jsem z toho nejenom pro svůj osobní život, ale je to i něco, co předávám dál. A díky tomu můžu říct, že vidím mnoho bolavých vzorců ve vztazích, i tam, kde to třeba hezky vypadá navenek, tak někdy zjistíte, že aha, tak ano, všude je něco. Ale není to o tom mít nějaký dokonalý vztah, kde to je všechno jenom krásné a sluníčkové a úžasné a nádherné, kde zpívají pořád ptáci a svítí to slunce. Ale je to o tom, jak zacházet s těmi momenty, kdy to tak sluníčkové není, kdy nastávají různé krize, kdy se cítíme nepohodlně, nekomfortně, zranitelně, nevíme kudy kam a hledáme způsoby, jak tyhle okamžiky překonat a jak z nich vyjít ještě víc posílení. Já se vrátím znovu k té otázce, jednak teda k tématu polarity, protože my s tou polaritou pracujeme hodně na párových kurzech. A je to velké téma dnešní doby, takže spolu s mým kolegou Richardem, se kterým vedeme kurzy pro páry, jsme vytvořili i kurz Láska a polarita, který je zaměřený právě na podporu polarity v páru, aby se ženy mohly víc uvolnit, víc rozzářit, aby jim bylo lehčí ve svých životě i ve vztahu a aby muži vstoupili víc do své síly, do své pevnosti, a tak, aby i oni se cítili stabilnější, spokojenější, klidnější v sobě. A to je zase to, co vyživuje ženu a to je i to, co dává dobrý základ pro naší sexualitu. Takže je to, ten kurz Láska a polarita je takový trénink, jak ty kvality ještě lépe začít žít. Protože ono to není jenom o tom, co je nám vrozené, ale je to i o tom, jaké máme návyky. A jako ženy míváme často sadu maskulinních návyků, které nám vlastně nedělají dobře, které nedělají dobře našemu tělu ani naší duši. A muži zase mívají řadu femininních návyků nebo nejsou tak pevně ukotvení ve své mužnosti, tak, aby je to podporovalo a jejich vztah a jejich rodinu. Tak Láska a polarita, který bude zanedlouho 10. až 14. srpna, tak je právě zaměřený na prožitek a ukotvení těch polarit, tak aby ve vztahu bylo víc blízkosti, víc důvěry i víc jiskry. No ale já se ještě znovu vrátím k otázce, protože jednak teda tam vnímám jako důležité to téma polarity a to je důležité pro mnoho dnešních vztahů, ale pak bych ještě se vrátila i k tomu, kdy muž píše, že jsme byli už i na nějaké vztahové terapii. Já bych se určitě nenechala odradit tím, pokud nějaká terapie nebo poradna nepomohla. A to, že mi nepomůže jeden člověk nebo jedna metoda, neznamená, že nevyzkouším něco dalšího. A já osobně mám zkušenost s neskutečně velkým množstvím vztahů, které prošly velkou krizí, kde to vypadalo velmi beznadějně, kde třeba i psychologové a sexuologové už lámali tu pomyslnou hůl nad tím párem a oni pak byli u nás na retreatu pro páry, což je náš víkendový kurz pro partnery v různých etapách vztahu, od čerstvého zamilování po totální rozvodovou krizi a najednou zjistili, wow, jako my se máme rádi. Jo? A já, abych vám tohle nevyprávěla jenom tak vám přečtu i to slovy dalších lidí, kteří byli s náma před asi 2 týdny právě na tomhle víkendovém kurzu pro páry. A tak se právě i v tomhle období pročítám jejich zpětnými vazbami, protože po kurzu dáváme lidem takový impuls, aby nám napsali, co jim to dalo, jaký pro ně byl ten prožitek, co tam pro ně bylo přínosné, co bylo náročné a podobně. A tak se s vámi, se souhlasem těch, kdo to psali, podělím i o několik slov. Žen, ale i mužů. A možná začnu tou zkušeností muže, protože ta je tak krásná, silná a upřímná. Na kurz jsem přijížděl úplně zabržděný, uzavřený, s nedůvěrou a trochu i s nadějí, že se něco změní, že je ještě šance. Nyní po týdnu mi připadá, že jsem se probudil ze zlého snu. Dělám věci, které jsem vždycky chtěl dělat, ale asi jsem jen neměl odvahu. Děkuji za to probuzení. Nejsilněji jsem vnímal tu část, kde jsme se my muži učili zvládat ženské emoce. Velmi emotivní chování své ženy jsem ze začátku vůbec nechápal. Nerozuměl jsem mu. Až od Davida Dady jsem se dozvěděl, že je to úplně normální, ale stejně jsem si připadal slabý a bezbraný. Nevěděl jsem, jak mám obejmout běsnící vulkan plný žhavé lávy. Možná proto mě úplně dostalo velmi emotivní vystoupení asistentů při ukázce, díky za něj. Čekal jsem divadlo a přišel život. Opravdový život ve své kráse i temnotě. Seděli jsme s ženou jen kousek od nich a tekly nám slzy. A pak ta slova kolem intimity. Nikdy jsem neslyšel nikoho mluvit o těch nejintimnějších věcech s takovou lehkostí. Vše bylo řečeno, vysvětleno, někdy i názorně ukázáno, že jsem to vnímal jako tu nejpřirozenější věc na světě. Až mi přišlo líto, že jsme se to neučili ve škole. Rodiče to určitě také nikdy neslyšeli, jinak by nám to jistě řekli. Děkuji za pomalé milování. Už se nemusím nikam hnát, mohu jen být, cítit a dýchat. Největší bohatství vidím ve štěstí své ženy. Vidět ji zářivou a zase svou, to je velké bohatství. I po kurzu se stále cítím krásně. Zažili jsme s ženou nádherný a také náročný týden, který je s příslibem věcí příštích. Cítím sílu a odhodlání jít dál po cestě, kterou jste nám ukázali. Rád bych vzkázal i ostatním, jděte do toho. Nechte se vést. Dovolte si znovu cítit. Dává to smysl. Děkuji za náš vztah, děkuji za svou ženu, děkuji za našeho syna. Tak já jsem byla moc dojatá a jsem znovu, když to čtu znovu. A přečtu i slova partnerky. Líbilo se mi klidné, bezpečné prostředí, přátelská a pečující atmosféra. Kurz mě obohatil v tom, že se dá o intimitě mluvit úplně přirozeně a otevřeně. Přesvědčila jsem se, že naše intimita může být plná lásky, péče jeden o druhého a může trvat nekonečně dlouho. Poznala jsem, že je velmi důležité na vztahu pracovat a že se lze posouvat dál a dál. O vzájemnou úctu, pochopení jeden druhého, respektování se navzájem, o úžasné do této doby nepoznané prožitky. Cítím se po kurzu plná energie, radosti a chuti do života. Těším se na každý nový den, těším se, čím mě můj muž překvapí a těším se, čím překvapím já jeho i sama sebe. Děkuji za svého muže, děkuji za sebe, děkuji Denise a Richardovi, jak citlivě, s humorem a plností obsahu svých kurzů dokáží opravit zdánlivě neopravitelné. Je vidět a cítit, že je práce baví, naplňuje a dělají ji srdcem. Mockrát děkuji. A pak ještě jednu referenci z jiného páru. Na retreatu pro páry se mi líbilo úplně vše, i přesto, že jsme byli s manželem podruhé. O to víc jsme si ujasnili, jaké změny chceme do života aplikovat, zejména v komunikaci, která nám po 26 letech vázla. Po kurzu jsme si s mužem zase bližší a potkali jsme tam i úžasné lidi. Cítím se teď vyrovnanější, milovaná a pochopená. Všem bych vzkázala, ať jedou, že nebudou litovat. Denisa a Richard mají velký dar předávat a učit to, co jsme měli znát už před vztahem. Tak a já bych takhle mohla pokračovat. Já moc děkuji všem, kdo jste napsali, těch slov bylo mnohem víc. A tak jsem aspoň některá z vás, některá z těch slov chtěla pozdílet i s vámi, abych to nebyla jenom já, kdo říká, že přijeďte, má to smysl, i když ve vztahu třeba procházíte velmi náročné období. A taky chci říct, že vnímám, že v těch posledních letech prochází mnoho vztahů, velmi intenzivní, velmi náročná období, respektive, že ty náročné momenty v našich životech přichází na všech možných frontách. U někoho je to přes zdraví, přes ztráty blízkých, u někoho je to přes nějaké ekonomické zhoupnutí, finance a tak dále. a současně to zasahuje i vztahy, partnerské vztahy. A mnoho vztahů je na takovém tom úpatí, jakože budeme dál spolu nebo ne, nebo se rozejdeme, nebo přetavíme náš vztah do nějaké nové, hlubší podoby, anebo půjdeme od sebe. A já neříkám, že je nutné vždy za každou cenu zůstat spolu, ale určitě stojí za to dát do toho maximum, obzvlášť, když už jste třeba nejenom partneři, ale i rodiče a jste prostě takový jako větší celek. A nemusíte za každou cenu se trvávat ve vztazích, které jsou třeba velmi bolavé, velmi zničující a podobně. Ale pokud ty vztahy nejsou vyloženě toxické, tak za mě stojí za to dát tomu ještě nějaký čas a třeba si říct nějaký časový horizont. Tak dáme tomu půl roku, dáme tomu rok. Jo, pokud jste spolu žili 20 let a najednou máte pocit, že se máte rozvést, tak bych klidně řekla, zkuste si dát minimálně půl roku anebo rok, kdy na tom vztahu budete pracovat, kdy se budete učit nové věci, jak spolu komunikovat, jak se dotýkat, kdy něco začnete dělat jinak a budete sledovat, kam vás to vede. Protože to, když jsme si na začátku vztahu rozuměli, kdy nám spolu bylo krásně, kdy jsme byli zamilovaní, ono se podívejte, co jste spolu na tom začátku vztahu dělali. Vy jste pravděpodobně úplně jiným způsobem spolu komunikovali, jinak jste se dotýkali, jinak jste trávili čas. A mohli byste říct, no jo, ale na to teďka už nemám chuť po všech těch letech, jenže ta chuť nás opustila proto, že jsme většinou ten vztah začali nějakým způsobem zanedbávat, že jsme začali dávat pozornost jinam, do práce, k povinnostem, k dětem, a kdy jsme třeba už byli velmi unavení a už jsme neměli kapacitu na to, abychom byli vstřícnější a otevřenější. A mnoho vztahů pak také, zejména s příchodem dětí, prožije období, kdy zoufalým způsobem chybí nějaký kvalitní čas společně strávený. A takové to, kdy jsme spolu, jenom my dva, kdy spolu jdeme na procházku, kdy spolu jdeme na výlet, kdy si povídáme jeden s druhým o tom, jak se kdo cítí, nejenom co máme zařídit a takové ty organizační věci. A současně, když alespoň něco z toho do vztahu navrátíme, doteky, procházky, komunikaci o tom, jak se kdo cítí a co potřebuje, tak se ten vztah začne nějakým způsobem znovu narovnávat. A vy se najednou začnete jinak cítit. A někdy můžete být velmi překvapení, jak obrovské změny v prožívání to můžou být. Taky bych chtěla říct, že když tímhle způsobem vztah uzdravujete po nějaké delší době takového vnitřního odcizení, tak to většinou sebou přináší i bolest. Jo? Takové to, kdy my z toho módu funguju, zařídím, jo, komunikujeme, dobrý, kdy si najednou dovolíme cítit a spolu s tím ale cítíme i tu bolest. To, co nás bolelo, to, co nás zranilo v průběhu těch let. A té bolesti není potřeba se vyhýbat, protože ona je takový most k tomu, abychom si spolu zase mohli být blíž. Ale je důležité se naučit, jak s touhle emoční bolestí zacházet, jak ji nepotlačovat a jak ji žít tak, aby nás mohla zblížit a znovu nám dodat energii do vztahu. A to znamená, aby se rozproudila i sexualita, protože potlačené emoce jsou potlačená sexualita a naopak, když emoce proudí, tak se rozproudí i ta vztahová vášeň. Tak, to je něco málo k vztahové dynamice a já hlavně chci těmi svými slovy dodat inspiraci těm z vás, kdo jste možná vztahově v nějakých chvílích, kdy se cítíte být ve slepé uličce. A za mě, kdybych to měla shrnout, tak jsou důležité dvě věci. Jednak to, že si třeba dovolíte v tom vztahu i nebýt, že se v něm nesnažíte být za každou cenu, ale než ten vztah opustíte, takže si dovolíte do toho dát maximum. Kdy si dovolíte maximum dávat, kdy si dovolíte zkoumat a měnit svoje návyky, kdy jdete i do toho, co vám je nepohodlné, kde se cítíte zranitelní třeba a ohrožení, a dovolíte si jít s kůží na trh a dovolíte si milovat. I když máte takovou křehčí půdu pod nohama. A pokud vám to, co říkám, dává smysl, tak určitě se nechte podpořit, protože je moje velká vášeň lidi na této cestě provázet. A spolu s Richardem, o kterém byla i ta slova, která jsem četla, pořádáme kurzy pro páry, je to jednak víkendový retreat pro páry, taková naše stálice, kterou pořádáme už 17 let a která pomohla zachránit mnoho manželství. A teď je to i nově kurz Láska a polarita, který je 5denní a jde víc do hloubky a podporuje právě tu mužskou a ženskou polaritu, to znamená jiskru a vášeň a lásku ve vztahu. Vše potřebné najdete na mém webu denisapaleckova.cz, kde najdete i takový videoseriál zdarma 3 klíče pro naplněný vztah. A to jsou takové první 3 kroky, které vám můžou pomoct váš vztah oživit a prohloubit a třeba se i znovu zblížit po nějakém smutnějším období odloučení. Mějte se moc krásně, předem děkuji i za sdílení a budu se těšit opět na viděnou.